Tak, čau čau LEGO fanoušci, vítejte u dalšího videa a konkrétně další rozbalovačky Ninjago karet. Máme tady zase krystalizet, už se nám album krásně plní a nebude trvat dlouho, budeme to mít plný. Mám tady pak dost karet, teda i na soutěž potom, takže můžete počítat s nějakou tou soutěží. Zase klasicky v každém balíku 6 karet. 77 karet s postavama, 16 neo, 36 akčních, ale to nás nějak moc nezajímá, ty klasický, ale máme tady i platinový, ta je vždycky jedna z 25 balíčků a pak máme ultra, která je jedna z pěti. Dohromady platinových jsou 4, ultra jsou jich 12, pak tady máme megakarty, těch je taky 12. Takže to nebudu víc zdržovat a jdem otevírat. Tak, tady máme zase ten herní plánek, ten nás taky nezajímá, dáme pryč. Tak, a co tady máme? Máme tady teda krystalového válečníka. Tady pak máme zase to ten tým. Tady máme Micha s kostěným válečníkem, to je přece jak byl teď ten set s tím Lloydem. Máme tady i tady tu kartu zlatýho Zeina. Neonovou kartu, jako nevypadá teda jako moc zlatý Zayn, ale OK, budem jim věřit, ale za mě pěkná karta. Jako další, tak tady máme mechanika, myslím, že toho už máme, mám takový dojem. A pak tady máme ještě duet. Aky docela v pohodě karta. Tak jdeme na další balík. To je další pack. Tak. A co tady máme? Máme tady Skeletona s tím Witcherem. Tady máme pak zase kostěnýho válečníka, kterýho jsme měli předtím. Nějakou akční kartu s Kajem. Tady máme helikopter, zase nějakou modelovou. Vypadá to, že to je od těch snakeů. A tady máme páku, jak si dává Safira s tím Wu. A jako poslední kartu tady máme dračího Zeina, mega kartu. OK, ale to myslím, že taky máme už. Jinak už teda, nevím, jestli jsem to říkal, ale už mám dost karet teda, takže počítej to s nějakou tou soutěží. Už se to tady fakt kupí. Tak tady už není ten pack. Tak, máme tady neonovou kartu Kaje a Zeina. Tady máme vlastně tu Niu, jak se proměnila v toho vodního draka. Tady pak máme nějakou zase scénovou. Nindroida a ducha. To Nindroida, to bych chtěl sehnat figurku, no. Bohužel nikdy mám. Tady máme Lloyda klasickýho. A jako poslední máme zase zlatýho Megazeina. OK, takže duplicitní karta už. Tak.
Tady máme krystálového krále, máme tady vlastně toho jeho mecha. Lampiony, takže scénová karta. Tady máme nějakou megakartu, vidíme tady mecha od Samuraje X. Tady máme vlastně tu Naju a Niu. Byl vlastně v tom seriálu teď, jak Nia se změnila, proměnila v tu vodu, že, aby je všechny zachránila, tak se z ní stal ten vodní duch. Tak, pak tady máme Ronina a Fujidou. Ronana, tak budu teď objednávat figurku, takže se určitě na ní podíváme v blízké budoucnosti. A další karta. Tyrkysový, žlutý a fialový. Tady máme ty nový ninja. OK, v pohodě karta, ale myslím, že tu už taky mám. Tak, jdeme rovnou na další. Hned tady můžeme vidět nějakou tu megakartu. Dokonce hned dvě. Máme tady vlastně Káje dračího a nějakého toho mecha. Tady pak máme zlatýho Lloyda v té uniformě. Další mech, Kájův. Tady budou samý mechové. Ne. Tady máme celou družinu Nia, Lloyda i Zeina. Pak tady máme Mechanikra a toho krystalového. A jako poslední. OK, Mechanik a Skelet. Tuhle kartu už určitě taky mám. Wow, je to těžký teď konc už mít nové karty, no, když už máme skoro celý album hotový, že jo, tak už je to docela těžší, no. Tak zase akční kartu s Kájem. Tady máme zase ty dvě megakarty, které už jsme měli předtím. Tady máme Kai, Jay a Cole. Docela pěkná karta. To vypadá úplně v pohodě. Tady máme Nindroida. A jako poslední. Mocný vládce v akci. Krystalizovaný. No, to vypadá docela dost v pohodě. Ale zase ta figurka na tom docela se v tom ztrácí. Jako jo, vypadá to v pohodě. Ale když se podíváš takhle z dálky, tak jako ta figurka s tím hodně splývá. Jinak ta karta vypadá v pohodě, to jako nebudu říkat, že ne. Tak, tady vidíme další megakartu teda. Je to nějaká část mecha, nejspíš od Zeina, toho draka. Tady můžeme vidět hlavu, tady tu ledovou hlavu. Tak, tady máme starostu, jak hraje golf. Jinec, to vůbec nevím, něco o těch Nindroidů. Tady pak máme Pixel Faxi, to je hodně pěkná figurka. I karta je dost pěkná, to musím uznat. Pak tady máme Harumi, jasně. Harumi má teda dvě verze, co jsem koukal. Jednu má s bílýma vlasama a druhou s černýma. A jako poslední kartu, tak tady máme Harumi v akci. Jo, ta vypadá už mnohem líp. Krásně vyniká ta figurka na tom. To za mě tady ta vypadá dobře. Tak. A tam se nám něco krásně leskne. Tam se nám něco hezky leskne. Tak, máme tady zase páku. A to vypadá na platinovku. Helikopter.
Tady pak máme ty rodiče, celá hezká fotka, jakoby, jak jsou tam spokojení, šťastní. To vypadá dobře, tady ta karta. Tak, pak tady máme zase Androida. Tak, ukážem si tady tu krystalizovaná pitor. OK, v pohodě, ale myslím, že už máme. A teď jdem na tady tu. Ultra zlatý Kai. OK, jak to není platinovka, je to teda zlatá karta. A jo, ultra karta teda, ne zlatá, sorry. A jo, vypadá v pohodě, ale myslím, že toho Kaje už zrovna mám takový dojem. Tak, jdeme dál. Tak, máme zase Kájovýho mecha. Neon kartu, zlatý J. I máme vlastně Lloyda, jak je zatkli. Boa, jasně. Chompy. A jako poslední máme krystalizovanou Niu. Taky vypadá ta figurka hodně pěkně. I celkově ta karta krásně vyniká z toho pozadí. Za mě v pohodě karta tady ta. Tak a máme tady poslední balík. Tak, tady máme zase mecha od Samurai X. Další mech. Neboli, no. Jo, je to mech takový. Je to ta krystalizovaná bestia. Tady máme vlastně Lloyda v tom ninjovským. Tady pak máme dalšího Nindroida a Ducha, to už jsme měli tady tu kartu ve videu dneska. A tady tu taky Ronin a Fujidou. A jako poslední tak máme zase zlatýho dračího Zeina. No, tak hodně duplicitních karet teda. Máme tady Zeina, Niu, Káje zlatýho, Pitor, Harumi, tady máme toho mocného vládce, Mechanikra, tady máme to trio vlastně těch nových, zlatý Zein a Mechanikr. Takže máme tři stejný Zeiny, no. Jinak jako v pohodě karty, pak tady máme i nějaký ty neonový tři. Máme tady Zeina, Kaje Zeina a Jaye. Tak jo, lidi, to bude všechno pro tato video a my se uvidíme zase u nějakého dalšího. Takže díky a zatím čau čau.